Co všechno v dnešním díle uvidíte. Čau, tady tady ke Michal, vítám vás u 126. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle se půjdeme do branch miningu, bude to zase formou timelapsu, čili se pohodlně usaďte, vemte si třeba něco dobrého k jídlu a k pití, já se nejprve skočím vyspat, protože nám zapadá sluníčko, ale no, už vlastně jako by dalo by se říct zapadlo, čili já to vlastně musím díl prodlužovat, pouštím si stopky, dneska teda máme co je dneska? Sobota, 20. února, teď je 7 hodin večer a hodím si teda perlu, vyspím se a pojem na to. Takže tak. Skočuje se v rychlosti vyspat a zapnem timelapse. Já včera jsem dělal ten livestream, už druhý timelapse z nekoneční série, takže doufám, že se vám líbil. Tak jo, takže tak. Co jsme nahráli v livestreamu, si ukážeme později. Je toho celkem dost, takže já se tam skočím připravit, takže jídlo by mě mělo vystačit. Perly si nějaký potom doberu, točky si dodělám a to bude vlastně všechno, bloky si nakopu. Takže tak, takže teďka jenom akorát ty torče. Takže já se upát nahoru, jestli mám nějaký uhlí, jsem to tam se pít, když jsem skočil až takhle. Jo, takže... Tady něco je? Není. Aha. Takže on to je možná až úplně dole. Ta druhá s těma trčema. Já jinak, ještě se teďka na začátku spojíme krumpáče, protože tady ten by už moc dlouho po mně nevydržel. Aha, tady je prázdno, počkej, kde mám ty torče? Teď ti to nesedí. Kdyby byly to přece jenom tady. Jo, tam meso. Aha. Tady se takhle bereme do plného staku. Tady tu jednu tyčku uklidíme nahoru ke dřevěným výrobkům. To je to, co mě zůstalo ještě potom krumpáči, když jsem se dělal, takže... Tak. Beru si dát ty perly a pojeme na to. Bude to ten timelapse. Tak. A opravíme si teda ten krumpáč ještě teda předtím. Že o něj bych nerad přišel s Efficiency 5 a Breaking třeba Fortune 3. Mám ho už hodně dlouho, takže... Tak, takže... Opravíme, vezmeme si perly a... Nevím, moc si začít s timelapsem. Jo. Tady jsou jako dobrou stack perel, tyhle dvě tady zatím nechal. Musím si udělat novou kovadlinu. Ještě v streamu tady nebyla, ale už jsem si ji udělal, že 33 levelů, ale budu mít plnej, tak pojď. Nechci vidět, jak by to vypadalo před jedna osmičkou. Tak jo. No nic, čili... Blížíme se tak k branch miningu, čili... Co tady dělá ta slepice? Čili... A já to tady asi... Vypnu, užijte si hudbu, užijte si timelapse a... Po timelapsu se zase uvidíme. Tak jo, čili za momentík. Thank you.
Takže já vám děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ho hodnotit, rád si vaše hodnocení přečtu, doufám, že se vám moc nezlobíte, že jsem se zase natěžil přes 80 diamantů, ale přišlo mi to, že bych se zase mohl po dlouhé době zabrančmajnovat, tak jo, a v příštím díle už to asi bude, že budeme něco stavět, ti, kdo byli na pátečním livestreamu, tak by asi mohli a viděli ho, nebo viděli záznam celý, takže by už mohli vědět, co budeme v příštím díle dělat a já se s váma teda pro dnešek kloučím, ještě jednou vám děkuju za shrnutí a zase někdy. Ahoj.